Rarita, která se jen tak nevidí. Tři životopisy třech českých prezidentů v jedné knize, která je také zároveň poslední publikací profesora Lubomíra Kopečka. Studenti si tuto knihu mohou také zapůjčit v knihovnách Masarykovy univerzity. Autora knihy vítám už u nás ve studiu. Dobrý den. Dobrý, krásný den. Já pevně doufám, že to poslední kniha úplně není, že ještě nějakou napíšu, ale samozřejmě možné to je. Tato kniha se jmenuje Havel Klaus Zeman. Hodný, zlý a ošklivý. Kdo je kdo a proč? Ale je tam otazník zatím ošklivý. To je hodný, zlý, ošklivý s otazníkem. Za novou chvíli to odráží i trochu provokaci. Já rád provokuju. A samozřejmě to odráží i něco, co je vlastně v Česku hodně rozšířené. To je stereotyp, že jeden je hodný, druhý je zlý a třetí je takový hodně zvláštní, když nepoužiju to fyzicky znějící slovo ošklivý. A když se dívám vlastně na tyhle tři postavy, tak ta kniha podle mě pěkně ukazuje, že jsou samozřejmě barvité, že jsou odlišné a že Rozhodně se nedají jednoduše zaškatultkovat hodný, zlý, ošklivý. Co bylo motivem tuto knihu napsat? Trochu snaha se bavit, a samozřejmě to, co je asi podstatnější. Jde o tři lidi, kteří hodně silně ovlivnili českou politiku a konec konců i to, jak tahle země vypadá po roce 1989. A vlastně ta jejich stopa je natolik hluboká a někdy hodně rozporně vnímaná, že určitě stojí za to se na to podívat blíž, což jsem se pokusil. Kdo je podle vás cílovou skupinou Cílová skupina, takový krásný marketingový termín. Já bych řekl, že kdokoliv, kdo má rád biografie, kdo má rád českou politiku z hlediska zájmu, samozřejmě. Politiky mnozí lidé rádi nemají, to tak je. A u téhle trojce je docela zajímavé, že všichni mají svoje věrné fanoušky, stejně mají věrné odpůrce, a v tomhle smyslu je o čem psát, protože. Vlastně u všech tří se dá vypíchnout, že pro někoho jsou zajímavý. Takže i to srovnání, které ta kniha poskytuje, a to, že je to vlastně koncipováno jako paralelní životopisy, včetně jejich stýkání a potýkání, tak může být něco, co zaujme v podstatě, a myslím, skoro každého. Takže krátce a stručně řečeno, podle mě to úplně jednu jednoznačnou cílovou skupinu nemá. Pojďme se nyní už podívat na samotné prezidenty. Můžete obecně říct, že tyto tři odlišní lidé, odlišné osobnosti názorově mají nějaký společný průsečík názorový, kde se v něčem, v čem se shodli? Je, já bych tady možná vypíchl aspekt, který není čistě názorový, ale který je spíš... Podobnostní z hlediska jejich vystupování, chování a obecně fungování v české politice. Vlastně všichni tři byli schopni si v rámci nějaké niky, co si našli, něčeho, co jim bylo hodně vlastní, profesní. V případě Havla to bylo divadlo, v případě Klauze to byla ekonomie, v případě uh, Zemana to byla prognostika. A tohle. Vzít jako nástroj, jak prorazit. Jak prorazit nejenom v té své profesní sféře, ale jak vlastně prorazit do politiky a jak vlastně se zapsat v určité míře do dějin. Takže já bych asi tady nevypichoval názory. Tady by se dalo spíš mluvit o těch odlišnostech než podobnostech, ale to, jakým způsobem se vlastně dokázali prosadit a jakým způsobem nám tu zanechali určité dědictví. Vlastně uhavla dědictví, které jí v podstatě hodně formovalo začátek 90. let. Havel byl taková ta ústřední postava z rodu československé demokracie v roce 89. U Klauze, kdybych měl něco vypíchnout, tak samozřejmě moment, kdy nám tu ještě v době samozřejmě předprezidentské formuje základy české pravice a taky to, jakým způsobem vlastně určil minimálně do určité míry směr ekonomické transformace v Česku. A u Zemana, kdybych měl zase něco vypíchnout, tak jeho vstupy do dějin spojené s, jak s rokem 89, kdy to byla docela zajímavá postava už před listopadem, která tady hodně se zviditelnila právě na určitém opoziční akci, tak jako člověk, který vlastně byl hodně podstatný pro vzestup sociální demokracie v 90. letech. V tomhle směru jako vykazují spíš ty odlišnosti, ale věci, které podle mě pro českou politiku, českou realitu byly významné a někdy je hodně na zvážení, co vlastně bylo podstatnější. O tom se dá dobře debatovat. Byla opoziční smlouva z roku 1998 tím momentem, kdy se Václav Havel názorově vzdálil soudobé české politice? Nebo ah. zatím stálo něco jiného? Když vezmu opoziční smlouvu jako takovou, tak to bylo uspořádání, které vymyslel Miloš Zeman. Dohodl se na něm s Václavem Klauzem. Podstatou to vlastně byla Tolerance sociálně demokratické vlády a Miloše Zemana, ODS Václava Klauze. A vlastně to, co k tomu zaujal tehdy Václav Havel, byla silná opozice. Hledáme-li někoho, kdo by opravdu silně odmítal tohle uspořádání, které jí bylo ve své době velmi kontroverzní a vlastně do dneška je, tak je to nepochybně Václav Havel, které, který ho vnímal jako nebezpečí pro demokracii. A vlastně v rámci těch čtyř let fungování opoziční smlouvy udělal všechno pro to, aby jí co nejvíce torpédoval, aby co nejvíce omezil z hlediska dopadu. Což se mu částečně podařilo, částečně ne. Já bych tady asi vypíchl Havlovo torpédování volební reformy, která byla vlastně jedním z produktů opoziční smlouvy. Mimochodem dá se tady pěkně ukázat na paradox, protože ta tehdejší podoba volební reformy hodně odpovídala starším názorům Václava Havla na to, jak by měl vypadat volební systém. Takže tady je i taková krásná paradoxní kuriozita, tím trochu popřel sám sebe. Václav Klaus byl sice prezidentem euroskeptickým, ale stále západně orientovaným. Po odchodu z funkce názorově úplně otočil. Změní post prezidenta člověka? Já bych neřekl, že otočil. Vlastně hledáteli euroskepticismus u Václava Klauze tak ho najdete určitě v 90. letech. Najdete ho těsně v té předprezidentské formě ve velmi rozvinuté podobě. A propojeno se silným konzervatismem se to potom rozvinulo dál právě v době jeho prezidentství. Já bych to bral jako určitou vývojovou trajektorii, kdy vlastně se... Václav, Havel, Václav Klaus od určité ochoty tolerovat Evropskou unii jako něco, co se sice nevyvíjí úplně žádoucím směrem, ale je nutné to respektovat, posunul až na pozice toho, kdo absolutně Evropskou unii odmítá, vlastně ji vnímá hůř než Putinovo Rusko. To je skutečně spíš vývoj, než nějaký obrat o 180 stupňů. Samozřejmě doputoval, tam, kam doputoval, to je dneska na pozice, které on sám celkem otevřeně přiznává, to je, že by volil SPD Tomia Okamury. Ale podle mě je to opravdu jistý kontinuitní vývoj, který, kdy se prostě Václav Klaus v průběhu času radikalizoval, radikalizoval, až dospěl tam, kam dospěl. Otázka je, jak bude vnímán post prezidenta po odchodu Miloše Zemana z funkce? Já si myslím, že post prezidenta funkce prezidenta, je v českých poměrech poměrně kontinuitně nahlížena jako něco, co má mimořádnou jiný respekt a vážnost. Samozřejmě některé momenty, míněno decimace důvěry, u některých prezidentů to můžou jistým způsobem korigovat. Ale samotná funkce podle mě je stále vnímána nejenom jako mimořádně důležitá, Možná v očích mnohých důležitější než funkce premiéra, ale i jako něco, co by mělo být, tak říkajíc, nad stranami. Něco, co by mělo být do určité míry apolitické. Já říkám, mělo by být, protože ono to v praxi nikdy nefungovalo. To je první věc. Ta druhá věc: se zavedením přímé volby, vlastně jsou prezidentčtí kandidáti nebo kandidáti na prezidenta, tlačení do toho, aby se názorově politicky co nejvíc vyhranili. Takže do určité míry to, co český volič chce od svého prezidenta, se paradoxně nepotkává s tím, kam to přímá volba vlastně tlačí, kam to posunuje. Jinak to vnímání významné, respektuhodné osobnosti, někoho, kdo požívá až takové polonáboženské aury, je tady někdy od Masaryka, tam to má kořeny zase potom dál, v rakouské monarchii a Česko tím není úplně specifické. Ty případy se dají najít i jinde. U nás je to trochu specifické tím, že se to potkalo jednak s třemi silnými osobnostmi po roce 89 Havlem, Klauzem a Zemanem. A další věc, která není úplně zanedbatelná. Český prezident samozřejmě není kompetenčně na úrovni třeba francouzského nebo amerického prezidenta, ale rozhodně není bezvýznamný. Že už jste nakousal tu přímou volbu prezidenta, myslíte si, že to bylo pro českou politiku dobrým krokem? Rozhodně ne. A proč? Vlastně, když se dívám na to, co udělala přímá volba, tak ona poskytla specifickou vlastní legitimitu nově zvolenému prezidentovi, což mu umožňuje se vlastně odvolávat na mandát od voličů při jakémkoliv kroku, co udělá. Včetně toho, že tu nemusí respektovat parlamentní režim jako takový a že vlastně nemusí, a u Miloše na to bylo dobře vidět, nemusí respektovat určité neúplně jasné mantinely. Výsledek potom je, že tady máme opakované průlomy Miloše Zemana do parlamentního režimu, pokusy posunout Česko někam k poloprezidencialismu a máme tu vlastně prezidenta, který se tak trošku nepotkává s tou rolí, kterou má hrát. Dokázal byste si ze současných kandidátů na prezidenta vybrat takovou osobnost, která by po případě rozšířila vaši knihu, nebo tímto končí éra velkých prezidentů? Tak s koncem Miloše Zemana v prezidentské funkci podle mě je opravdu spojený s tý symbolický mezník. A je opravdu spíš symbolický než nějaký faktický. Ona polistopadová éra tímhle určitě nekončí. A nicméně nikdo vlastně z těch kandidátů, kteří se teďka rýsují a budou pravděpodobně kandidovat, není spojen tak silným způsobem, jako oni s tím vývojem prvních desetiletích po listopadu. To je první věc. A ta druhá věc, vlastně pro všechny tři byla důležitá i ta předlistopadová éra, která do určité míry formovala potom to, co vlastně dělali, jakým způsobem se profilovali. To vlastně je už taky dneska pase z hlediska těch nových kandidátů. Já vám velmi děkuji za rozhovor a krásný den. Děkuji také a přeji velmi pěkný den. Pokud vás zajímá komunální politika v Brně, tak se můžete podívat také na rozhovor s profesorem Lubomírem Kopečkem na naší sesterské televizi Studox TV a sledujte nás také na sociálních sítích.